Hezký dobrý den, právě teď začíná Česká tajenka. Rád bych vás přivítal při sledování televize Barrandov a doufám, že před námi jsou desítky minut, ve kterých se budete kvalitně bavit češtinou, českými tajenkami a také pevně doufám, že naši soutěžící nabídnou tu nejlepší soutěžní zábavu. Dobrý den. Dobrý den také do studia pro naše soutěžící. Paradoxně nebudu první vítat dámu, tak se za to omlouvám, za to společenské fópa, ale rád bych přivítal Jardu, protože představte si, Alenko, Jarda je vítěz minulého soutěžního dílu České tajenky a i když se sám podceňoval, já jsem to slyšel tady na těch chodbách, tak přišel, viděl a zvítězil. Sice na konci to nebylo za peníze, tam byl na konci bankrot, ale co nebylo minulé, může být dnes. Jardo, vítám vás, dobrý den. Dobrý den. Připomeňte se divákům, odkud jste přijel, a zvláště divačkám, protože věřím, že nám přijde spousta děkovných dopisů, kde jste toho sympatiáka vzali, toho Jardu. Tak povídejte. Tak já jsem přijel z Očná nad Desnou, to je u Šumperka, mezi Šumperkem a Jeseníkem, taková vesnička. Záliby třeba máme televize, seriály, filmy, soutěže, hlavně Českou tajenku. Děkujeme pěkně. Minule jste říkal, tuším, že si nahráváte Českou tajenku. Minulý díl jste si určitě schoval, nebo si schováte. Schovám se určitě. Dobře. Co vaše práce? Dělám v obchodě jako asistent prodeje. Co prodáváte? Potraviny nebo blatníky na auta? Smíšené zboží. Takový obchodní dům. Dobře. Jak se těšíte na vaši soupeřku? Těším se. Já taky. Dobrý den. Vítáme vás v České tajence. Odkud jste, paní Alenko, přijela? Já jsem přijela z malé vesničky jménem Koudelka. Kde je Koudelka? To vůbec neznám. Koudelka je kousek od Holic a Holice jsou 20 kilometrů od Pardubic. Aha, Koudelka, to jsem si vzpomenul, František Koudelka, STS Chvojkovice Brno. Ano, to mám větší na talíři, takže vím. Nejsem první ani poslední. Ne, určitě ne. Dobře, tak je všechno v pořádku. Ano. Co vaše koníčky a rodina a případně děti, anebo třeba i manžel? No, tak manžel zatím není, doufám, že přijde. Zatím jenom se někde zdržel? Ne, zatím to je jenom přítel. No tak tomu musíte říct. Jak se jmenuje váš manžel? Stanislav. Křistina? Stando, tak si mě vezmi za manželku, ne? Máte děti? No, zatím na to nespěcháme. Jo, tak vy máte čas. No to je trend dnešní doby, jako nikam nespěchat, v pohodě, v klidu, takže Standu zdravím. Ti děkuji. No, jinak teda největší záliba je teďka můj 15-měsíční syn Mikuláš, takže to je taková největší záliba. Pak ráda chodím na houby, ráda mám českou tajenku, ráda sleduju televizi. Děkujeme. Procházky, příroda. Kde jste pracovala předtím, než přišel váš Mikuláš? Pracovala jsem jako paní kuchařka ve mateřské školce. To jste si asi užívala. No, náramně. Jsou děti v mateřské školce dobrými strávníky? Protože třeba náš mladý, tomu se nechce, ne, mladá naše, nechce moc do polívek. Jsou dobrý strávníci a hlavně řeknou pravdu, jestli to chutná, jestli to nechutná. A to je pravda, děti jsou upřímné a já jsem taky upřímný. A protože v té upřímnosti chci pokračovat i dál, tak vám chci sdělit nejenom vám, dvěma soutěžícím, ale především našim divákům. Hodnota dnešního jackpotu činí 31 670 korun. K tomuto jackpotu budeme směřovat. Ten jackpot nám Jarda trochu minule navýšil, ale já si myslím, že pro vás, pro všechny je teď nejpodstatnější první soutěžní kolo, vybírání prvního finalisty, no a také téma toho prvního soutěžního kola. Téma carské manýry. Pojďme na to. Začínáte vy a zde je zadání. Syn Kateřiny Velké, car Pavel I, chodil spát se slepicemi a chtěl to také po ostatních. Můžete. K. Karel. Nezačala jste úplně bravurně. Jardo, je to vaše. Tak M jako Maria, P jako Pavel, D jako David, S jako Standa, A jako Andrea, E jako Evžen, O jako Oskar, Něké I jako Ivana, co dál? Ch jako chodník. Bohužel, teď může opět Alena. Tak H jako Hana, N jako Naďa, T jako Tomáš. L jako Ladislav. A můžete také samohlásky, máte 800 bodů. No. U Uršula. Ž Žaneta. V Václav.
Barbora. Já bych chtěl hádat. Chce hádat Jarda. Co vy na to? Jste si jistá tou tajenkou nebo ještě ne? Nejsem si jistá. Tedy necháte hádat svého soupeře. Jardo, je to vaše a máte velkou šanci získat body. Tedy syn Kateřiny Veliké, car Pavel I., chodil spát se slepicemi a chtěl to také po ostatních. Hlavní téma carské manýry. Prosím, přečtěte mi to. Už v 8 hodin večer musela být v celém Petrohradu tma. No je to naprosto jasné, body jsou vaše. Co jste nevěděla? Nebyla jsem si tam jistá v jednom. Úplně jistá, a to je asi ta tréma v rámci toho prvního účinkování v České tajence. Nevadí, pokračujeme dál, opět carské manýry. Kdo ponocoval, tak se dostal do carské nepřízně. Pokračuje Jarda. A jako Andrea, a jako Evžen, o jako Oskar, něké i jako Ivana, K jako Karel, M jako Maria. Alenka. S Stanislav. J Jana. T Tomáš. N Naďa. D David. B Barbora. L Ladislav. Čeněk. Minuta 10 do konce tohoto kola. Václav. Jarda nechce hádat, asi neriskuje, není si jistý. Prosím písmeno. Š Šašek. Ano, Šašek tam je. Ch Chleba. Ano. A to poslední slovo. Máme na to 50 vteřin. Prosím, chtěl hádat. Pozor, chce hádat Jarda. Ozval se dřív než vy, tak. Alčo, vy se musíte rozhodnout, co vy na to? Hádáte ano nebo ne? Něco jste nahrála, ale body potřebujete, protože Jarda je v náskoku. Co vy na to? Prosím, odpověď. Já si to nechám. Budete hádat, ano. Je to vaše. Tedy carské manýry. Kdo ponocoval, tak se dostal do carské nepřízně. Přečtěte mi tajenku. Stejně jako všichni ti, kdo tančili valčík nebo nosili frak. A je to správně. Body jste získala a také 2000 bodů za uhodnutí tajenky. Zatím to vypadalo, že to bude koncert, kde bude hrát solo pouze Jarda, ale to se nepotvrdilo, protože vy jste se krásně vrátila do hry. První 4 minuty sic vyzněly pro Jardu 7100 bodů, ale vy díky tomu skvělému hádání jste se dost dotáhla. Teď v tomto okamžiku máte 6100 bodů. My budeme teď chvilku odpočívat, protože nás čekají další soutěžní 4 minuty, ale ještě mi dovolte jednu otázku. Jardo, otázka je na vás. Vy jste říkal minule, že žijete s maminkou. Jak maminka prožila minule to vaše vítězství a pak ten následný bankrot? Co na to říkala? No, já jsem ještě ani nebyl jako doma, takže ještě... Jo, takže vy jste slavil někde jinde. A tak to jste radši asi neměl říkat. Dobře, nevadí, pokračujeme dál. Před námi 4 soutěžní minuty a za chvilku se dozvíme jméno prvního postupujícího do finále. Vrcholí první soutěžní kolo. 2 tajenky a 4 minuty a budeme vědět, kdo postupuje. Téma Schellinger. V textech Jiřího Schellingera se občas objevily i pohádkové motivy. Například, když rozmarná dívka posílá v zimě chudáka mládence pro jahody, to jistě velice dobře znáte. Taková moderní pohádka o 12 měsíčcích. Začínáte vy, Jardo, prosím. M jako Maria. D jako David. S jako Standa. Alčo, můžete vy. K Karel. Ne, Jarda. T jako Tomáš. V jako Václav. Prosím písmeno, souhlasku. L jako Lukáš. A to je správně, samohlásky. A jako Adam. A jako Evžen. O jako Oskar. Z jako Zuzana. P jako Patrik. N jako Norbert. Ž jako Žaneta. Můžu hádat? Chce hádat Alča. A to bude možná zásadní hádání, protože už ví. A já se ptám tudíž Jardy. Já to nechám. Vy si to necháte.
Tak je mi to líto, ale hezky jste to rozproudila, rozparádila. Dobře. Tedy, v textech Jiřího Schellingera se občas objevily i pohádkové motivy. Například, když rozmarná dívka posílá v zimě chudáka mládence pro jahody. Taková moderní pohádka o 12 měsíčcích. Jardo, přečtěte mi tu tajenku. Zapomněla vážení, na jahody mražený, igelitu balený. Igelitu balený. Je to dobře. Klasika, tu písničku znají snad úplně všichni, kdo chodí sem tam na nějakou hudební veselici, částečně i taneční. Ale my se budeme věnovat tajenkám, opět Schellinger. Šípková růženka v podání Jiřího Schellingera vyzývá žádný princ, ale ty můžete hádat. Tak S jako Stanislav, M jako Mikuláš, B jako babička. Jarda to má zpátky. D jako David, L jako Lukáš. Vy jste byl klidně samohlásky, vy ještě ne. Nic by to došlo až pak. T jako Tamara. Samohlásky také můžete. A Alena. E Eva. O Olina. I Ivana. No, Naďa. Co dál? No. Minuta a 24 vteřin. Žiju Žaneta. Y. U Uršula. K Karel. To je dobře. P Pohádka. H Hana. L Ladislav. Bohužel, Jardo, jo, můžete vy. V jako Václav. Ř jako Řicha. Ano. R jako Roman. C jako Cumel. Š jako Šašek. J jako Jan. Já jsem čekal, že budete hádat, Alčo. Nestihla jsem se probudit. Škoda, teď to šel dřív, ale nechtěl jsem riskovat. Vy jste nechtěla, to jste dobře udělala, ale Alčo nám teď ten závěr trošku prospala. Oh. Nevadí, soutěžíme dál, pojďme si to přečíst. Tedy, Šípková růženka v podání Jiřího Schellingera vyzývá, žádný princ, ale ty, přečtěte mi to. Nevěř pohádkám, žádný princ už není, musíš tam jít sám. Krásně jste to přečetl. Kdybyste to zaspíval, měl byste ještě 10 bodů navíc, ale... Byste utekli. Neutekli, my bychom to vydrželi až do konce. Tedy, končí nám první soutěžní kolo. Já jdu nabízet ceny, ale musím ještě říci, kdo zvítězil a kdo je postupujícím. Alča, možná díky tomu poslednímu krátkému okamžiku, kdy nevěnovala úplně pozornost té tajence, lehce jste zaváhala, tak v té druhé části 3500, Jarda 9200, ale celkově. Mm-hmm. Alča 9600 bodů a Jarda opět postupuje do finále. Máme zde vítěze prvního soutěžního kola. No a protože je zde mezihra, jdu nabízet ceny. 3 ceny a ještě 2 pole, na kterých bohužel nic není, ale pojďme se teď tak trochu opíjet těmi cenami, jaké to jsou ceny. Sendvičovač Senkor, který dodal Elektroword. Další cenou je roční předplatné časopisu Interview. A pochopitelně sliboval jsem třetí cenu, ta je zde. Je to kosmetická sada značky Rior. Jako první volí Jaroslav. Co tam dáte? Včera mi trojka nepřinesla štěstí na závěr, tak to zkusím dneska, tak trojku. Zase, vy jste jak beran, že jdete hlavou proti té zdi. Dobře, pojďme to zkusit. No a zase. Historie se opakuje, jako kdyby vás ten nahoře slyšel, jestli vy se nerouháte. Alčo, snad budete vy úspěšnější. Jelikož se si narodil 11.11., tak dáme jedničku. 11. Já jsem čekal jedna, to by mohla být i 4. Ale vy jste dala jedničku. Jedničku. Dobře, označ mi jedničku. Celá jednička. Prosím. No prosím, máte tam dálkové balení, gratuluji. A k tomu navíc získáváte čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička. To je taková, dá se říct, cena útěchy pro vás. Vždycky, když vám přijde do schránky, vzpomeňte si na českou tajenku. Vzpomenu. A stříhejte metr, protože za půl roku se budete moci zase přihlásit. A já se ptám, přihlásíte se? Zkusím to znova. Budeme moc rádi, těším se na vás. Tak naschledanou. Děkuju, naschledanou. První soutěžní kolo je za námi a my utíkáme, spějeme a spěcháme k tomu druhému, protože chceme znát jméno druhého finalisty. Sledujete českou tajenku.
Sledujete druhé kolo České tajenky, pojďme se podívat na to, kdo má šanci postoupit do velkého finále, následně do směnárny a kdo bude moci bojovat o jackpot, který má dnes opět zase krásnou hodnotu. Dovolte, abych přivítal paní Hanu, dobrý den. Dobrý den. A také paní Zdenu, hezký dobrý den i vám. Začnu u vás, vy jste po mé pravici, odkud jste přijela? Z malého městečka blízko Karlových Varů. Poprvé v České tajence asi nejste. No, ale to už bylo v dávné historii, nevím přesně, kdy to bylo. Co jsou vaše koníčky? No, tak už asi ani skoro nic, ale sledování televizních soutěží, to je diagnóza, bych řekla přímo. Takže máte nastaven budík, vždycky, když se blíží 15. hodina, řeknete si. Jo, takže už víte, biologické hodiny fungují, jsou nastaveny na Českou tajenku. Koukám na Českou tajenku, v zápětí hned na opakování. Na všechno další ostatní, i na opakování se díváte. I v neděli jsem se dívala. Jako, jo. My jsme už i v neděli. Jo, byla to tam ta slečna. To budeme v sobotu ráno, odpoledne ještě večer. V neděli bylo. Dobře, takže zvládáte. Dobře, ale když se koukáte na Českou tajenku, je možné si nějakým způsobem připravit a nachystat na soupeřku? Nebo na hádání? Myslím, že ne. To vám buď máte štěstí, nebo ne. Jak vám to jde doma v uvozovkách z gauče? Doma to jde, ježiš. A nadáváte občas těm soutěžícím, jak to, že to nevíš? Nenadávám, protože si to umím představit, ne. No a co zatím, jak to vypadá to studio? Funguje všechno v pořádku? Jo, já si myslím, že jo, že je to dobrý. Dobře, ať se vám u nás líbí a ať to funguje i po těch letech. Děkuju. Vítám vás ještě jednou. Hanko, dobrý den. Dobrý den. Odkud vy? Já jsem přijela z Přimdy, z Českého lesa. Je to na hranicích s Německou republikou. Takže si užíváte krásné přírody. No, lesy. S tím jsou spojené i vaše koníčky, je to tak? Určitě, ráda chodím do lesa na procházky, začala jsem se věnovat zatím pasivně myslivosti, miluju houbaření a strašně ráda čtu. Každou volnou chvilku se snažím. Ještě zajímá ta myslivost, takže toužíte po tom, že jednou půjdete po tom lese, budete mít pejska a tu flintu na rameni? Bez té flinty. Bez té flinty, bez té flinty. Dobře, takže myslivost. Co rodina? Mám 11letou dceru, kterou tímto zdravím. Kdo vás přihlásil do České tajenky? Přihlásila jsem se sama, protože jsem tady měla před měsícem a půl zhruba své dva rodiče a chtěla jsem jim ukázat, že i jejich dcera nelení a přihlásí se do soutěže. Do České tajenky a vyzkouší si postoupit do finále a Určitě. Být úspěšnější než vaši rodiče. Kdo z vašich rodičů byl úspěšnější? Kdo byl úspěšnější byl taťka. Mm-hmm. Jak to nesla mamka? Úplně v pohodě. Úplně v pohodě. Já si na ně myslím, pamatuju, oni si tady smáli, si to užívali, tak to mělo být. Dobře, dobře. Hanko, ať se i vám Děkuji. Líbí u nás v České tajence a ať se také daří. Děkuji. Jdeme na to, před námi je zadání druhého soutěžního kola a téma zní carské manýry. Jako první začínáte hádat vy, paní Zdeno, tedy zde je zadání. Petr III., manžel Kateřiny Veliké, to byl další divný pavouk na carském trůně. Prosím. Tak M jako máma, K Karel, L Líba, D Dana. Samohlásky? A Alena. Eva, měkké I, U, Uršula, O, Ota, H, Helena, S, Saša, P, Petr, T, Tamara, Ž, Žaneta, N, Naďa. Budu hádat. Chce y. hádat vaše soupeřka Hanka, co vy na to? Je tady jasná výzva a hozená rukavice a vás, paní Zdeno, prosím, abyste se rozmyslela a řekla mi buď ano nebo ne. Ano znamená hádám já, ne znamená nehádám. Tak co vy na to? 3, 2... Jedna. Poslední slovo, nevím. Nejste si jistá. Dobře, ale už jste nahrála spoustu bodů, asi bych také neriskoval. Je to tedy vaše, Hanko. Petr III., manžel Kateřiny Veliké, to byl další divný pavouk na carském trůně. Paní Zdena už kývá hlavou, takže už asi ví, tak pojďte tedy společně se mnou jenom kontrolovat. Prosím, je to na vás. Až do dospělosti si dlouhé hodiny hrál s dřevěnými vojáčky. Korálky? By se vám tam
Nešikli. No, tak tam máme, že jo? Já vás zkoušel, je to dobře. To se mi líbí, že naši soutěžící dávají vždy velký pozor. A na ty chytáky nikdy neskočí. Výborně, pokračujeme dál. Opět carské maníry. Hanko, vy jste na tahu, koncentrujte se. Mm-hmm. Partnerský život dcera Petra s Kateřinou byl prakticky nulový. Dcera to příliš netrápilo. Prosím. A Alena, O Ota, E Eva, S Saša, T. Teodor, H. Hana, N. Norbert, V. Václav, měkké I. Výborně. L. Ludvík. K. Karel. To je správně. D. Doktor. M. Marta. Já bych chtěla hádat. A vaše soupeřka vám to vrací, Hanko. Rozhodněte se, jestli budete hádat vy, nebo ne. Já si to nechám. Dobře, je to vaše právo, jste na tahu. Tak my, Zdenko, znovu kontrolujeme. Partnerský život dcera Petra s Kateřinou byl prakticky nulový. Dcera to příliš netrápilo. Pokračuje Hanka. Nevím, kde moje žena ta svá těhotenství stále bere. Je to tak, je to správně. Body získáváte. No, zatím se vám daří. Po prvních 4 minutách 9000 bodů a Zdenka zatím 4000, ale ještě nekončíme. Stále ještě 4 minuty před námi a také 2 tajenky. Počkejte si na ně, za chvilku pokračujeme dál. Jestliže jste přišli právě teď k televizní obrazovce, tak pochopitelně podle kulis a podle tváří poznáváte českou tajenku, to je první informace. No a ta druhá informace hovoří o tom, že jsme ve druhém kole, to znamená, že hledáme druhou finalistku. 4 minuty jsou za námi, ale 4 minuty před námi. Ještě nevíme, kdo postupuje, ale teď se na to zaměříme. Tedy téma pro tuto část Moje oči bloudí. Jiří Schellinger se v téhle písničce přiznává, že s láskou trable má, protože krásné jsou dívky všude, kam se podívá. S tím souhlasím. Hanko, pokračujte. T. Tamara, S. Saša, M. Marta, J. Josef, samohlásky. A. Aleš, měkké I. N. Nataša. K. Karel. O. Ota. U. Ulrich. Ne. D. Dana. E. Eva. L. Láďa. D. Dana. A může paní Zdena? Ch. Chata. Dobře. C. Cyril. V. Václav. Y. Ještě nemůžete, máte 400 bodů. Je to těžší Eš, pozice pro vás. Hádat. Šárka. Ale pozor, ještě než jste dořekla to Eš, chce hádat vaše soupeřka Hanka. Co vy na to? No, já to zkusím. Zkusíte to vy sama, body velmi nutně potřebujete. Tedy hádáte vy. Jiří Schellinger se v téhle písničce, která se jmenuje Moje oči bloudí, přiznává, že s láskou trable má, protože krásné jsou dívky všude, kam se podívá. Jak to krásně zní. A teď ta tajenka, prosím. No, uvidím. Já chci mít všechny, jak to udělám, usoužím se, přísahám. Řekla jste to nejistě, ale vůbec jste k tomu neměla důvod. Je to správně. Gratuluji. Pokračujeme dál, ještě 2 minuty a 1 vteřina, ještě jedno zadání pro vás, milé dámy, ale teď začíná Zdena. Trápení pokračuje, protože Jiří Schellinger neví, kterou tu dívku. Prosím. A Alena, E Eva, I Ivan. Hanka. Je Josef, T Tomáš, S Saša, L Leopold,
V Václav, H Hana, M Marta. Š Šárka, Ch Chrudoš, N Nataša, Y. Bych chtěla hádat. Chce hádat paní Zdena. Hanko, co vy na to? Správně, jdete do toho výborně, to se mi líbí. Body potřebujete. Hanko, prosím, rozhodnutí. 3, 2, 1, teď. Hádáte nebo ne? Asi bych to nechal být, ale je to čistě na vás. Ano nebo ne? Hádáte? 3, 2, 1, rozhodnutí. Nechám kolegyni. Necháte kolegyni, dobře, a příště rychleji. Tak, paní Zdenko, zkusím. Trápení pokračuje, protože Jiří Schellinger neví, kterou tu krásnou dívku. Aha. Pokračujte. Jenom stále váhám, kterou, jen kterou, všechny mé být nemohou. Je to správně. Výborně jste to přečetla. Trošku napětí, těsně před závěrem, ale máme výsledky. Druhé 4 minuty vyzněly pro paní Zdenu 7400 bodů. Hanko, vy jste měla 5600, ale jak to dopadlo celkově? Kdo zvítězil a kdo je druhým finalistou téhle české tajenky? Paní Zdena 11400 bodů, paní Hanka 14600. Jste druhou finalistkou, já vám gratuluji. Děkuji. Postupujete. Teď je zde mezihra, 5 polí a také 2x nic, ale především 3 ceny. Které? Za prvé, mám pro vás připraven sendvičovač Senkor, dodal Elektroword. Další cenou je roční předplatné časopisu Interview a do třetice kosmetická sada značky Rior. První volí vítězka, tady Hanka, prosím. 4. Dcera radila 4? Dcera radila 4. Tak sendvičovač patří vám nebo dceři? No doufám, že mi bude dělat i sendviče. Uvidíte, jak to dopadlo. Paní Zdenko, co vy na to? Zkusím jedničku. Dobře, jednička pro vás. Roční předplatné. Aha. A k tomu přidám ještě další předplatné na 1/4 roku. Tentokrát je časopis 7. Budete mít spoustu čtiva, to si užijete. Prosím, tady to Děkuju. Je. A paní Zdenko, doufám, že na nás nezanevřete a že za 1/2 roku přijdete do české tajenky, jak jste říkala, vámi oblíbeného pořadu. Ráno jsem prohlašovala, že už nikam nikdy nepojedu, tak uvidím. Tak počkejte za 1/2 roku, co budete ráno prohlašovat a přihlašte se. Mějte se moc hezky. Děkuji za skvělé soutěžení. Naschledanou. My pokračujeme dál, před námi je velké finále. Všechny diváky české tajenky vítám při zahájení velkého finále. Zvláště vítám finalisty. Vítám Hanku a vítám pochopitelně Jardu. Tak já doufám, že zvítězí ten lepší, ale především doufám, že si to užijí oba dva finalisté. Připomínám to podstatné. Jackpot 31 760 korun, to je ta správná hodnota za prvé. A za druhé, body, které získáte teď za písmenka, respektive za tajenky, tak s těmito body pak budete hospodařit ve směnárně a tam budete moci body vyměnit za peníze. Ať se vám daří a ať je zvítězí ten, kdo se víc usmívá, komu bude štěstě na víc přát. Jdeme na to, začíná finále. Robopes, to je naše téma. Co všechno dovede nejnovější japonský robotický pes jménem Aibo? Hanko, začínáte vy, prosím. K Karel. P Petr, T Tomáš, S Saša, M Marta, L Lukáš, A Alena, E Eva, O Oto, H Hana. A může Jarda v těžké pozici. Jo, jako Jabko. Vojako Věra. Ještě jedna souhláska. Co tam dáte? Za jako Zeman. Zeman tam je? Myslíte Majora, že jo? Pokračujte. U jako Uršula. R jako Radek. No jako Niva. D jako David. Něké i jako Ivana. A budu hádat. Chce hádat Hanka. Jardo, pojďte se k tomu postavit čelem, tedy tak, jak
Jste si na to zvykli jako hádat. Budete hádat? Dobře, je to vaše. Finále se pěkně rozproudilo. Tedy, co všechno dovede nejnovější japonský robotický pes, který se jmenuje Aibo? Prosím, přečtěte mi tajenku bez chyby. Rozpoznává jednotlivé členy rodiny a pamatuje si, jak jednají. Výborně, Hanko, souhlasíte? Ano. Je to tak, Borisu, vaše, Jardo. Pokračujeme dál, opět robopes. Tedy, zde je zadání. Díky miniaturním pohonným jednotkám se dokáže pohybovat ve 22 osách a díky OLED očím umí vyjadřovat emoce. Prosím, Jardo. A jako Adam, O jako Oscar, E jako Evžen, Něke I jako Ivana, U jako Uršula, M jako Marie. Vracíte to, Hance? S jako Saša, J jako Josef, V jako Václav, Č jako Čeněk, N jako Nataša. Ano. C jako Cyril, K jako Karel, R jako Richard, T jako Tomáš, Ch jako Chrudoš, a prosím písmeno. B jako babička. Výborně. Je to napínavé, necelá minuta. Jarda ještě nechce hádat. Hanko, ale vás prosím o písmeno. Nebo vám seberu pořadí. 3, 2. Z jako Zuzana. Správně, vidíte. Y. Mhm. Já bych chtěl hádat. Chce hádat váš soupeř. Nevím, jestli neriskujete, ale musíte to vědět 100%. Hanko, otázka na vás. Hádáte vy ano nebo ne? Opět prosím. Budu hádat. Budete hádat. Rychlé rozhodnutí přišlo, děkuju za to. Díky miniaturním pohonným jednotkám se dokáže pohybovat ve 22 osách. A díky OLED očím umí vyjadřovat emoce. Kdo? Robopes. Přečtěte mi tajenku. Pohyby a reakce jsou věrné. Včetně pohybů uší a výrazu v očích. Teda vy nás tak napínáte. Jak jste se zastavila před tím slovem posledním, které nevíme, mě se skoro zastavilo srdce. Ale Jardo, co myslíte, je to správně? Je to tak, taky bych to tak řekl. Taky byste to tak řekl. Tak mám vás oba dva potěšit nebo zklamat? No mě potěšit. Dobře, takže potěším a zklamu. Je to dobře. Jarda, mi to líto, ale vám zase gratuluji. Ale ono se to zase otočí. Výborně, krásný souboj. Pokračujeme dál. Finále je v té nejlepší energii. Zatím 6700 bodů Jarda, 7400 bodů Hanka. Dáme si krátkých pár vteřin na to, abychom se připravili na ten závěrečný zběsilý tlak, protože to finále odsoudí jednoho z účastníků k tomu, že nepůjde do směnárny, ale ten druhý si tu radost vychutná. Tak tedy dvě tajenky a ještě 4 minuty právě teď před námi. Za chvilku se dozvíme jméno vítěze téhle české tajenky. Ve studiu, abych se přiznal, kdybych to mohl popsat, napětí maximální, ale zase musím říci, že nálada přátelská. To je cítit a za to jsem velmi rád. Vychutnáváme si českou tajenku a bavíme se českou tajenkou, ale pojďme rozhodnout. Tedy Phantom Morrisville. Poslední téma, které nabízím vám a našim soutěžícím. Ve filmu vystupuje záhadná dobrodějka, která pokaždé přijde, políbí Alana Pinkertona, kterého hrál Vít Olmer, na čelo a zase zmizí. Je záhadou i pro samotného Alana, který o ní vypráví společnosti. Tedy, Jardo, začínáte vy, prosím. M jako Maria, L jako Láďa, N jako Nosorožec, P jako Pavel, D jako David, A jako Adam, ano. O jako Ondřich, E jako Evžen, U jako Uršula, B jako Bedřich,
J jako Jan. S jako Standa. V jako Václav. C jako Cyril. Něké I jako Ivana. Ch jako chodník. Mm-hmm. Ypsilon. To je jako Tomáš. Ano. Žet jako Žaneta. Tam budu hádat. Chce hádat Hanka. Jardo, co vy na to? Jsme ve finále, potřebuji od vás pokud možno rychlé rozhodnutí. A teď v tomto finále jde o to neudělat chybu. Prosím, rozhodnutí. Budu hádat. Budete hádat. Teď mi to naskočilo. Teď vám to naskočilo. Dobře. Tedy, Phantom Morrisville. Ve filmu vystupuje záhadná dobrodějka, která pokaždé přijde, políbí Alana Pinkertona, kterého hrál Vít Olmer, na čelo a zase zmizí. Je záhadou i pro samotného Alana, který o ní vypráví společnosti. Co? Po dobu mých studií v Oxfordu se objevovala vždy o Vánocích. Co ví Alan Pinkerton o záhadné dobrodějce? Ano. Je to dobře. To se vám zadařilo. Jak to... Říkám pravidelně, ve finále se nesmí udělat chyba. Pokračujeme. Hanko, teď vy. V samém závěru filmu se znovu objeví ona, záhadná žena v závoji, a tentokrát je osloví Lorda Morrise, kterého hrál Oldřich Nový. Řekne mu, že jeho dítě, o kterém on vůbec nic neví, se bude ženit. Sir Hannibal má ovšem bystrý úsudek. Hanko, prosím. B. Babička. S. Saša. M. Maminka. No, Nadia. Lolída. Eva. U Uršula. Něké I. Y. T. Tomáš. K. Karel. Ne. Jardo, můžete vy. O jako Oldřich. Ano. D jako David. C jako Cyril. Ř jako Řeřich. Řeřich ustavil, dobře. Hanko. R, Radek. A, Alena. Krásně. V, Václav. Ano. Tudíž tajenka je na světě. V samotném závěru filmu Phantom Morrisville se znovu objeví ona, záhadná žena v závoji, a tentokrát osloví Lorda Morrise, kterého hrál Oldřich Nový. Řekne mu, že jeho dítě, o kterém on vůbec nic neví, se bude ženit. Sir Hannibal má ovšem bystrý úsudek. Tedy co usoudí Sir Hannibal ze zprávy o svém dítěti? Přečtěte mi to, Hanko. Tedy musí to být syn, dcera by se vdávala. Krásný úsudek, skvěle přečtená tajenka, a musím říci, výborné finále. Druhé 4 minuty. Hanka 4700 bodů, Jarda 7200. Jak to všechno dopadlo? Krásný souboj, vyrovnaný, nádherný, líbilo se mi to. Hanka 12100 bodů, Jarda 13900. Těsné, ale přece jenom vítězství, Jardo, ke kterému vám gratuluju. Podařilo se to po druhé v řadě. A vypadá to, že se nám rodí nový fantom české tajenky, a bude to Jarda. Je zde mezihra a já mám pro vás, nebo přesněji pro vás, Jardo, připraveny opět ceny. Budou 3 v rámci 5 polí, tam budou také 2 místa, kde vůbec nic nebude. Tak pojďme se na to podívat, které ceny jsou připraveny. Za prvé, ponorný mixer Senkor od společnosti Kika. Další cenou je roční předplatné časopisu Instinct. A ještě tady mám 3. cenu, a tou je voucher od společnosti Hyperslevy. Jardo, otázka je jednoduchá, navíc vy znáte velice dobře. No, jestli dáte zase já to musím podle 30 všeho dobrého se říkat, to jako zkusím prolomit, zase trojka. Neříkal jsem před chvilkou, že jste jako beran, který tou hlavou jde do té zdi? Já jsem zase nic tak už. No, pojďme se na to podívat, schválně. Číslo 3. No, trojka prolomená. Ponorný mixer pro maminku. Hanko, pro vás mám tady cenu útěchy, čtvrtletní předplatné časopisu Sedmička.
Byla jste výborná. Děkuju. Pozdravujte rodiče, děkuju. Pozdravujte dceru, která se teď kouká kdesi v režii, takže máváme do režie vaší dcerce, ano. Jak se jmenuje? Anička. Anička, takže zdravíme Aničku do režie, možná budoucí paní režisérku, anebo stříhačku, uvidíme. Uvidíme. A vám děkuji. Děkuji. Bylo to výborné. Fajn, děkujeme pěkně za půl roku. Určitě, 100%. Vemte dceru, přijeďte, budeme se na vás moc těšit. Nashledanou. Nashledanou. Česká tajenka končí, ale ne úplně. Před námi je právě teď velké finále, kterému říkáme směnárna, a také se za chvilku bude bojovat o jackpot. Právě teď začíná směnárna a musím říci, že to je druhá směnárna, která bude patřit Jardovi. Jardo, vy jste podruhé vítěz České tajenky. Když jste tady byl minule, tak jste si vůbec nevěřil, ono to přišlo, ale dneska jste byl trošku nervózní. Ale dneska to myslím těžkou soupeřku, paní Hanka byla. Paní Hanka byla výborná, excelentní, usmívala se, skvělá energie, ale přece jenom nemáte na mysli stále ten bankrot z minulého dílu České tajenky. Já jsem říkal, prostě musím pomstit, když jsem jel s váží na Moravu a se zpátky, jak jsem říkal, přece jako nepřijel jenom tak jako... Víte co, o bankrotu se už teď bavit nebudeme, vy ho vypustíte, jak to dělají vždycky psychologové. Takhle ten bankrot vemte, bankrot není prostě. Prosím vás, takhle ho vemte, takhle ho musíte zmačkat jako papíra vyhodit. Udělejte to, prosím vás. Bankrot. Děkuju, zmačkat nejdřív a vyhodit, dobře, už to tam je. Tak, před námi je nyní směnárna, ještě pravidla pochopitelně, 10 soutěžních otázek, máte 100 vteřin. Za každou správnou odpověď máte 1390 korun českých. Krásné vydělávání peněz. V každém slově napovíme jedno písmeno. Pravidla znáte, můžeme se do toho pustit? Ano, můžeme. S úsměvem na rtech, jdeme na to. Právě teď začíná Jardova směnárna. Matka kobylka, táta osa. Mula. Výborně. Chlapec z Hané. Ogar. Ogar, ano. Překážející větev. Halus. Výborně. Jde to. Jarní zeleninová pochoutka. Dál. Chřest. Času máme dostatek. Noha. Pejorativně, ano. Noha pejorativně. Dál. Haxna jsme chtěli slyšet, nevadí. Malá rybka na smažení. Malá rybka na smažení. 6 písmen hádáme. Jedno tam máte, takže vlastně jenom 5. Nevím, dál. 50 vteřin. Mřenka. Určitě jste věděl. Pomocný dělník. Otázka 7. Času dost. Pomocný dělník. 3. písmeno D. 7. otázka. Pojďme dál. Dál. Nádeník. Otázka 8. Mexická usedlost. Já bych napověděl, nemůžu. Mexická usedlost. 20 vteřin. Pojďme. Dál. Hacienda. Otázka 9. Rolník. Rolník. Dál. Zemědělec. Poslední otázka, 10. Vidiny, přeludy. Halucinace. Ano, jsou to halucinace. 2 vteřiny před koncem, 10. otázka, vaše výhra dnes činí 5560 korun českých. To je lepší než minule, je to tak? No já, ale pokud to nebude bank... Ale to vlastně není. O bankrotu se nebavíme. Gratuluji vám. Pojďme se do toho pustit, ano? Tedy to jedno slovo jsme zapomněli, já ho jednou s dovolením řeknu. Teď se do toho pustíme. Dámy a pánové, před námi je právě teď boj o jackpot. Jardo, pro vás mám připraven jackpot v hodnotě 31 670 korun. Minule jste ho navýšil. Dále vám nabízím další pole. Plus 50% k vaší výhře. To byste vyhrál 8 340 korun. Třetí pole, které je k dispozici, to je vaše výhra. 5560 korun. Čtvrté pole, to je... Vaše výhra minus 50%, to byste si odnesl domů v obálce 2780 korun. A teď prosím, neposlouchejte, to je jenom pro vás, diváci. To poslední pole, které tam je, tak to je bankrot, to je nula. Teď už můžete poslouchat. Tedy, Jardo, poslední otázka, o kterou vás žádám. No já budu doufat, že když včera byl banko na trojce, že tam nebude znovu. Vydáte zase trojku. Já jsem se chtěl zeptat, které pole dáte, takže vy dáte, pojďte sem, nikam mi nechoďte, tady stůjte. Já se tam nechci dívat. Ty. Takže co? Trojku. Vy chcete dát zase trojku? Chci. Vy jste takovej kaskader. Prosím, označme trojku. No, moje výhra, no. Tak. 5560 korun, my jsme ten bankrot vymazali a to je dobrá zpráva. Já vám gratuluju, ale přece jenom,
kde byl... Na dvojce? Ne, počkejte, kde byl ten bankrot, který jsme vymazali? Začneme v obráceně. Na pětce? No, byl na pětce. Jak to víte? A jackpot na čísle 4. Máte dnes výhru. Mějte se moc hezky, gratuluju. Příště přijdete, no, po třetí na poslední. Těším se na vás. A na vás se také těším. Dívejte se i dál na Českou tajenku. Bude tady příště Jarda, bude zábava. Budou tady tajenky a bude tady také jackpot. A já, mějte se moc hezky. Díky. Naschledanou. Zase drama. Jarine, co mi to děláte? Takový nervy furt.